se. Tak. Počkej. Další hra se bude hrát ve dvou. Takže nechám na vás, koho si vyberete, kdo bude hrát tuto hru. Hra se jmenuje Reklamace. Šiša Barney. Barney už hrál, takže Barney ho teďka Šiša vynecháme. Karel Šiša. Hej! Šišu v téhle hře chcete všichni teda. Kdo chce Šišu, zvedne ruku. Takže jeden je jistý, druhého, kdo chce káva. Já chci Káju. Aris to spočítá, No, já myslím, že to je většina. takže to je většina. Takže Kája. A co Ojík, ještě se to na Ojíka. No, já chci teda Oju. Ahoju. To je mý. To na Ojík. Je to mý, takže teďka poprosím, aby... Teďka si vyberte ještě, kdo bude hádat, jestli Kuba nebo Kája. Kdo bude hádat? Kája. Tak Kájo, já tě poprosím, abys šel teďka zase k umyvarkám, kde byl Barney, já si pro tebe přijdu. Peťo. Teďka je třeba, nevím, kde je Kája, kde tam, je třeba vybrat věc, kterou si vlastně Kája zakoupil u Kuby, kterou vlastně chce reklamovat. Honzí, křeslo. To křeslo dejte. Vysavač. Takže dáme to kolo? Vysavač. To křeslo. To bude jednoduché, to bude strašně jednoduché. Rybičko dá kvarka. Ale ten vrtulník, když nejsi na plat. Tank. Kajku vedmi šel tabory. Vazovský. Takže tichostí, kdo je teda pro vinořez? Kdo je pro vrtulník? A mají pravátoravku. Mají vazovský. Ponorka. Ponorku? Vazovský není to ten tady. Vysavač. Dobrý, necháme to si u toho vyhrabu. Měla zuby. Takže Měla zuby, to je dobré. Měla zuby. tak dobrý, tak uděláme tu protézu, jo? Tady si vybral protézu, je to... A já jsem teda ten, On si to u tebe koupil a teďka to chce jako, že mu to prostě z toho... a my jako nebudeme říkat, co to je, my se jenom jako budeme o tom... Jo, on neví, co ty víš, a on prostě se bude snažit pomocí těch tvojich indicí na to... A nesmíš ani co říct, si co vlastně to u tebe je. koupil. Jasně, počkej, nás natačí. Dobrý, tak Kubi, jestli se chceš tak připravit na to... Mari, nechci si sednout tady. Mají vazovský. Tady? Doktor inspektor. Ty tady budeš jenom dosáhnout. Barney tam. Ani předveď něco. Dám si tam Michael. Jo, mají vazovský. Co by to chtělo potřebujeme mají vazovský. Ale nic neříkáte, jo? Nic neříkáte. Kubí, pojď kousek do prostřed. Kubí. Ne. Tak dobrý. Tak, začíná se hra reklamace, kde Kája má přijít na věc, kterou si u Kuby koupil a chce ji vyreklamovat. Jo? Takže hra. Dobrý den, no pojďte dál. Dobrý den. Vás sem přivádí. Zdravím. Kampa, ježi. Já jsem prdel. Tak co pak? Ty máš vládnout, co jsi u Kuby koupil a co Ty chceš mu to vyreklamovat. reklamovat. Ty budeš Ty mu to jdeš reklamovat. Tak co, nějaký problémy, doufám, že no? Ne, všechno v pořádku, ale z poslední zkušeností dalších filmů jsem byl spokojen. Ale vůbec nejsem spokojen. Normálně to
zapnul do zásuvky. Ježku, já jsem vám říkal, zapl jste ten spínač? Pane prdel, vidíš si mi prdel. Tak hloupý nejsem. No a jak jste to teda jako aplikoval? Já vám to povím naprosto přesně. Podle návodu. Zastečku. Jsem dal do zásuvky. Druhý konec. Jsem zapojil do toho speciálního přístroje, který jsem mi doporučil. Ano. Zapnul spínač a nic. Jo, už to chápu, pane Ježku. No a strčil jste si ten přístroj tam, kde měl být? V tom by možná mohl být ten problém. Já jsem ho chtěl do ložnice, ale nebo býváku. To můžete mít jak ložnici v obýváku. Já jsem vám zaprodal speciální samočistící přístroj téhleté řady. To musí fungovat. Samočistící? Ano, kam to dáváte? Tak dáváte to někde na sebe, ne? Že jo? Jo? Nebo ne? No já ne, ale manželka možná. Prosím vás, pane Ježku, kam se to dávala vaše manželka? Ne, pane Ježku. Já jsem vám říkal, tam ne. Ano, Proč to dělal? má to ráda. A nebolí to trochu? Já říkala, že spíše lehká. Pane Ježku, a vy s tím žádnou zkušenost nemáte? Vy jste s tím nic nedělal? Ona mě přimlouvala, ale já jsem říkal, Ale ty to byl primárně stroj určený pro vás. já vím, ale já jsem si to potom jako chtěl zmyslel. A když ona měla tu boženku, mám tak rád. Tak s tím teda, a ona svůj vlastní nemá? Ne. No tak proč ke mi taky nepřijde? No to je právě to. Ona se nechce jít, prostě on je zkažený, ona vám nevěří. No a neupívá on třeba mezi tím špína? Čistíte to pravidelně? To se musí čistit, jako by to bylo živé. To, že to je umělé, to nevadí. Je pravda, že to místy trošku smrdělo. No tak smrdělo. Normálně sklenička s peroxidem, hodit to tam a dobrý. Myslíte, že to vyřeší ten problém? No samozřejmě. No, nevyřeší to ten problém, že tam nejde elektřina, ale tak... Jestli to nebude tím, kam se to strkala vaše manželka, pane. Žlutě prostě to nechce. Ale svědčí, to víte, že svědčí. To je určeno primárně pro vodké prostředí přeci. A na stupních nezáleží? Na stupních? No tak ona ta tělní teplota je všude stejná, že jo, nějakých těch 37 stupňů, ať je to nahoře, dole. Jsem si tím jistý, pane Ježku. Pane prdel. Ano. Čistíte to teda? Máte to tady? Nechal jste to v autě? Mám to v autě, mám tam naskladaný pěkně. Jo, a to není zas tak velký, ale pane Ježku. Ne. Jsou to 2 kusy, že jo? No ano. No, poslouchejte. Určitě jste to nějakou chvíli vyzkoušeli i vy a zlepšil se tím ten váš problém. A teď nebudeme povídat o tom, že se to samo neočišťuje, ale ta samotná funkce toho přístroje musí být pořád zachována. Když jste to používal na tu činnost, kvůli které jste to chtěl, tak se to zlepšilo nebo ne? Tak, dobře, nevím co, ale pane prdel. No. Trošku. Trošku víc. A netlačí vás to? Nebo hlavně, nepadá vám to? Ono to vždycky strašně padá, oni si to ještě vidí nějací, oni si to lepějí, víte? Já se lídám, ale nevím, co zase tam je boženka. Ale to... Že vy, když ji líbáte, tak si to nevyndáváte. Pane prdel. Škoda mluvit. Tak vyndáváte nebo ne? Hej, kdyby to tam zapomenu. No tak to musíte, to musíte. Pěkně do skleničky, potom za boženku. A ráno zase šup. A jdem, na novo. Mluví se vám s tím lépe aspoň? Jo, je to Už super. neříkáte boženko. Boženo, ty jsi ženská. Je fakt, že přední ta artikulace nebyla tak dobrá. Ale, Nebyla to dobrá ale artikulace, myslím jo? si, že po... No bylo to lepší, to si budeme povídat. Ale pořád řešíte problém s tou zásuvkou. Jsou to zuby? Jo. Jo, super. Sami.
Další hře, která se jmenuje Čelovka, bych chtěl poprosit, aby si ji zahráli Ondřej Dočkal a Tomáš Baránek. Já souhlasím. Jelikož teďka Kuba s Karlem předvedli výborný výkon. Takže vás teďka poprosím, abyste na chvilku opustili tyto prostory a my se dohodneme teda. Tak, víte, o co se na čelovce nebo takhle? Každému bude vlastně na čelo napsáno nějaká osoba nebo čím je a musí na to přijít pomocí nápověd toho druhého. Jo, už to vím. Jo? Takže je teďka potřeba přijít na dva lidi, kteří... Mají každý to se mi tady líbí, to se mi tady nelíbí, takže že by byl první Napoleon. Hitler. To byl Hitler, jo? Ticho! Ticho, Petře! To jim přímo na čelo napiš, ne? Co jim tam píšeš? Koko. Počkat, domluvíme se, kdo bude kdo. Jo. Barney je Barney. Takže ještě jednou. Díkostí, Barney bude Hitler. Běž na záchod, ale nic neříkej tím bolcům. Barney Hitler a Oja je teda Napoleon. Hej, Vojko! Sedněte se asi oba, šup. Tam to, na lavičku sednou. Světy Barney mají. Janečku, ty taky, na tu lavičku si sedni. Na lavičku. Ej, korbičku sem. Korbičku. Chci spát. Blíž. Sedej, Korbič. Pojď si předej. Tak, postavte se tady doprostřed. Zády k sobě, vy dva, zády k sobě. Tak, je vám jasné? Vy máte připnutou teďka kartičku na čele, jo? A vy musíte pomocí napověd toho druhého zjistit, kdo jste, jo? Pomocí napovědi, já nevím, co to mám. No nevíš, a ty by ti měl právě pomoct Ojíček a ty bys měl zase pomáhat Ojíčkovi. A ne, co je ono, vy budete ve konverzaci a ty se k němu budeš chovat tak a budeš mu dávat napovědy, ať on pozná, co je a naopak. On se chová ke mně, jako Ale čím tady mu to řekneš, to si mi to zmaté, že? Jo, takže otočte se a nic si neříkejte. No tak, už to chápu. Otočte se, podívejte se, kdo každý se... To mám hned. Nemáš, nesmíš Musíš ho aj pomalu, tak jako musíš to. pomalu, no, tak běž o kliku. Vy jste konverzaci na téma svět. Tak, no. Konverzace na téma svět. Můžeme začít hru? Počkej, já to ještě tak. Já... Vy se bavíte, Chováš ke mně jako tahle postava, jak to mě... Ty si to, co máš na čele, ale nevíš o tom. Ty musíš uhádnout svoji vlastní identitu a k tomu ti radí Ojíka naopak. Že já mu radím, aby to uhodl. Jasně, ty ho oslovuje. Ale pomalu postupně, než Bav se s ním jako starý známý a jako tak mě. Jo, a prostě kdo... Ale jako správně by to mělo být tak, že kdo přijde na to jako první, tak vyhrává. Takže vy mezi sebou se snažíte si dávat ty... Napovědy, co Ať na to nepřijdete jen tak lehce, jo?
Tak, můžem, začínáme hru čelovka, teď. Čau. Já to je dobré, ale. Čau. Tak co vás tady, Valečníku, jak bylo? Co já, co ty ale? Člověče, jak to jde? Faktík, člověče, jak to jde? Ale jo. Spácali jste to dokopy nakonec, na trojku? To moc neporadíš. Spácám. Spackovej ten pach dohromady. Na trojku. Co to? Ten pak. Hodili si tam pěkně podtisky. Jo, hodili. A jde to? Jede to. Točka se točí pěkně, se to mele. Se to mele pěkně po světě, co? Mele, no. Já jsem... Co jsem? Hitler. Dobrý, a teďka ty musíš Vojtkovi nějak. Já úplně jinak, jo? Vlastně... Můžu říct, že jsem to nikdy nechtěl? Z konverzaci, než mu dáváš. No to musím jako přímo černá podvědět, jako rozhovor mezi vámi. No. Jak to dělal Oja? Ty vole, zbyl jsem dějí, ne? Ne, on prošel s těma, ne? Tak mluvme se mnou. A to být konverzace, ne? Ale on prošel si. Ticho buď. Pamatuješ si, jak jste procházeli Alpy s medvědama? No jasně, člověče, to bylo dobrý. Počkej, takže to nebyl ten přes Alpy. Zkusil třeba Rusko, tak. Ne. Takže ty asi nevíš, že tohle, jo? Vím, ale... Tak podobně, tak dívej, jo? Tak já jsem šel přes Alpy nebo... No šel Byli jsi. jsme tam nebyli, počkej, já jsem to zapomněl. Šel jsem, jo, přes No Alpy. šel jsi, samozřejmě. Člověče, a nebyl tam trošku taková, že trošku odvar po tom teplíčku, potom do té zimy. A pak zase dolů zpátky jsem dostáčel, co? No jasné. Jasné. A oni přitom přišli, že jo, a přes vodu přeplavali a čest. Šest, že? Jsme mohli bavit. Já jsem ho nezmínil. Aha. On neví. Ty počkej, já tak... Jak to bylo? Zkus začít třeba, nevím, v Francii. No, tam jako Jo, tak počkej. to si jako moc gadal. Jak bylo na Albě? Můj starý olovíčko pěkně hrál namalovaný stěny pěkně, no, krasavec. No, byla parta, ne? No. Dobrý. Zatleskáme. Alpy. Hitler. Já dějiny. Vojcek, ty slintáš. Vystřel. Dobré, Dám se ti to natočit. jelikož je půl desáté, tak si zahrajeme poslední hru, která se bude jmenovat Tiskovka, kterou se zase zúčastní všichni 4 aktéři. A to teďka si vybere teda jednoho z nich, který půjde ven a bude mu vybrána nějaká známá osobnost a pomocí nějaké tiskové konference, kdy tady zůstanou 3 novináři z časopisu, kteří mu budou nějak radit, aby přišel na to, kdo vlastně, jaká známá osobnost je. Šíša. Povídám si nějaké jasné. Vy se můžete mezi tím převléct. Musíš být celý zelený a jedno Máme teďka nějakou... Něco těžšího zkuste. Hannah Montana. To neuhadne. Hannah Montana. Ať to zkusí. Hannah Montana. Neříkejte to. Děcka, Ticho je. kdo je to doktor Uzel? To je. Co, kdo? Justin Bieber. Justin Bieber. Buzna Bieber. Buzna Bieber. Sam Bieber. Buzna Bieber. Sorry.
takhle blbou. Na, buzna bíbru. Buzna bíbr. Ne, Justin Bieber, on tak vypadal. Barry, nemáš mikrofon. Úplně. Takže jo, já blondě to vlastně. Justin Jo, já blondě to vlastně. Musím dát mikrofon. Tak počkej, kdo teda? Justin Bieber. Kdo teda? Dobré děcka, co chcete teda? Ale musí, dobré, ale musí oni trošku to znát. Zinja. Bíbr. Kdo je teda to je moja? Supermana. Fermana. Kdo je pro Chucka Norrise? To je slabé. Kdo je pro Batmana? Já jsem pro Batman. A ještě Kdo je pro Supermana? Hej, já myslím, že to Já jsem Zeman. Schwanzenberg, ne? Bíbr. Kalousek takhle úplně to. jo, dáme si Tak děcka, dejte Kalousek, že? Jasné, kdo je Kuba. Kdo je teda Kuba? Justin Bieber. Buznu bíbr. Ale děcka, pochopte, že oni neznají Justina Biebera. Barney vůbec neví, kdo to je. Kdo je? Buzna. Já vím, kdo to je. Neříká. Ale dost, jo, tady nebude znání. Jasně. bereme. Justin Bieber nemůže být proto, protože oni neznají. To musí něco, co zná. Takže Karel Gott, kdo se Karla Gotta? Karla Gotta? A dáme tu džambulku, ne? To bude lepší. Dobré, tak děcka dáme to Gotta. Ty si něco zpívala. To pozná rychle. Dobré, ale Už jsem to 3krát dělila. není třeba... Ticho. Jak nevidím, když to... A teďka buďte ticho všichni. Hej, tak víte, co to je? Korbič, běž na zem. Korbič, sedí na zem. Adelka si tam sedne. Sedí na zem. Co je to džambulko? Sedí na zem. Kdo je džambulko? Běž na Ticho, už je to jméno. Ticho. Jo, my budeme Dobrý. Dobrý den. Takže tiskovka může začít. Dobrý večer. Dobrý večer, za deník Trada se ptá Ivan Lofas. A jak jsi cítil po poslední porážce? No, bylo to hrozný, s klukama jsme se jako snažili trošku zabrat, ale moc to nešlo, že jo. Ale v pohodě, přijel jsem domů a manželka to jako celkem neřekla. Ale je to potom jo, pardon. Dobrý den, Baránek. Dobrý den, Baránek. Deník Maras. Kolik ještě toho máte mít dětí? No tak to já ještě minimálně 3. Já si myslím, že dostatek dětí je základ dobré rodiny a dobrého státu. Ano, tamhle Deník Delfín. To vůbec. Dobrý den, tady Libuška, Deníku Oceán. Já bych se vás chtěla zeptat. Jak jste na tom s vaší pravou nohou? No tak, Buďte prosím konkrétní. Naši čtenářky to zajímá. Jo, tak. no tak už to nebolí. Už je to Opravdu? Jste si jistí, že to nebolí? no tak, někdy to zabolí trošku, ale už to není tak akutní jako Prosím, nerozvádět. Děkuji. Deník Lofas. Takže, jak jste říkal, po porážce snažíte se zakládat jako rodinu a ve vašem věku není to trošku jako takové odhodlání další krok dopředu? Cítíte se konečně plný síly? Já si myslím, že jsem jako dost plný si, já myslím, že tak ještě do 40 let. Ano, Deník Oceán? Myslíte si, že nastavující sezóna bude úspěšná? Sezóna? Sezóna. Sezóna? No, já myslím, že jo.
nějak to Vy špukala. vlastně máte sezónu celý rok, ale tam se vás jednoznačně. No bude úspěšná, ano, ano, určitě bude Tím je pro úspěšná. vás jasná priorita zvítězit? Ano, vítězství, ano, vítězství. Pořád tady festát. Jak se vám takhle? I po porážce pořád plánujete nějaké další výjezdy třeba do Německa? Často z poslední doby. Myslíte v poslední době, tak před 30 lety asi, když jsem tam byl, Deník Oceán, podle mě. Na vás náhodou nejednou včelka. No, my už s včelkou nepícháme, takže... To byla záležitost 80. let. Včelka teďka už hraje ve filmu dávno. Takže jste? Karel Gott. Super. Konec? Jo, konec. Tak dneska chcete slyšet ještě jednu? Jo! Ještě jednu! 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 Děti to vyžadují. Ještě chvilku čas, bude to rychlovka. Tady už možná slyšíte ladit kytaru. Já přesně vím, co se tady zase chystá. Počkej, budeme zpívat, ty se říct. To je masakr! Ticho! Takže tady kluci vám zaspívají písničku na dobrou noc, která opět bude obsahovat vámi zvolená slova. Takže jakou písničku na dobrou noc? Samara! Takže Samara. Kdo je Samara? Vlastně tu svého vystrašidlaného příběhu. Je tahle Samara. Jo, Samara. Takže otec Fura. Děti! Děti! Děti, sny a hadinka. A Trabanta. A sny. Děti, Adinka a Samara. Sny. Fura! Otec Fura. Dost! Děčka, klid. Jak to má probíhat, jako, co mám dělat? Vy stojíte, tančíte u toho a vždycky jeden vystoupí a jakoby zaspívá nebo odrecituje jakoby nějaký kousek prostě. To máme tančit, to stále Když můžete jako jen tak stát a jen tak zdolovat. A Marek vás bude doprovázet do toho. Máme stále. On to vypadá, že víš co? všichni musíme stát, si vystoupit. A tancujte párně pěkně. To jednou na dětském letním táboře objevila holčička s černými vlasy. Jmenovala se Samara. Byla z Tábora Hadinka. Byl to pěkný sen s otcem Fuříčkem. Samara. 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 Trafotel, furaře, Nahlas! pojď ke mně na ten břeh. Na letním dětském táboru Hadinka. Měli děti nohy napadené snětí, byly to děti, byly to děti. Z Tábora. Samara. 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 Samara.